To nemrdne, to je studený, ne, co? Pizza za 160 korun. Za 360. Za 2 za 360. Jo. Malinká. Hodnost toho je studená, drahá, hnusná. A na internetu bylo napsané, že stojí 100. Jo, obal, to beru, 20 korun, jo. Ale prosím vás. Ale dovoz 360. 80, ty vole. Mě málem je to. Sakra. Bacardi je nejlepší. Co měl Bacardi? Čuzata, tenkrát. Ale rodinu. oni teď říkali Bacardi, ne? Tak je nějaká dobrá. Ale to minule jsme to Josefa. Ne, to bylo Bacardi. To byl Josefa, to byl jazyčný. Já si to pamatuju z adresu. To je v prdeli své, ty vole. Taky svině tady jsou. Jo, v životě bych na utrvenou směl umí chodit. Fuck you.